Děkuji za příjemné uvedení. 15 let je číslo nebo doba, se kterou budu trošku polemizovat, protože někdy je docela problém stanovit přesný okamžik zahájení. A rád jsem slyšel, že EduRoam je služba, která se prolíná v podstatě naším akademickým životem a možná si ne každý uvědomuje, co zatím je postaveno a co všechno je třeba udělat, aby EduRoam fungoval. Takže něco malinko vám řeknu o tom, jak EduRoam funguje a pak bych se věnoval tomu hlavnímu, jestli je to 15 let nebo není 15 let od začátku EduRoamu. Trochu bych se dotknul současnosti a úplně na závěr jeden slide o síťové identitě jako balíku služeb, které CESnet poskytuje. K principům Federace EduRoam. Federaci tvoří členové, což jsou v zásadě dvě skupiny, poskytovatele identit a poskytovatele konektivity, kteří povětšinou jsou jednou právnickou osobou. Dále je to operátor federace, tuto roli zastupuje CESnet, který má na starosti řízení celé federace, národní infrastruktury a mimo jiné výkon společné federační politiky. Základem funkce EduRoamu je reciprocita konektivity, to znamená každý člen EduRoamu, který chce, aby jeho uživatelé získali konektivitu u jiných organizací, musí stejnou službu poskytovat svým návštěvníkům. Operátor federace, tedy sdružení CESnet, zajišťuje, jak už jsem říkal, výkon federační politiky, provoz infrastruktury, což jsou především rádius servery a jejich napojení na nadřazenou infrastrukturu. A dále provozujeme monitoring české infrastruktury, abychom zajistili funkčnost všech uzlů. A samozřejmě podporu administrátorům členských organizací, jak v době připojování, tak potom při běžném provozu. Na tomto schématu vidíte základní způsob připojení organizace do EduRoamu. Úplně vpravo vidíte Wi-Fi infrastrukturu, která se ověřuje proti lokálnímu serveru Radius. Pokud uživatel pochází z této organizace, tak ověření proběhne proti lokální databázi uživatelů a vůbec do národní infrastruktury tento proces nevstupuje. Pokud ovšem ověřujeme hosta v této organizaci, tak přes národní infrastrukturu, tedy přes rádio servery, které jsou v CESnetu, případně přes nadřazenou infrastrukturu v Evropě, pokud se jedná o nějakou mezinárodní mobilitu, tak dojde k ověření uživatele přímo v jeho lokální databázi, v jeho domovské organizaci. Výhodou je tedy bezpečný způsob ověření, kdy uživatel používá pouze jedny přístupové údaje a tyto přístupové údaje nezná nikdo jiný, jenom jeho domovská organizace. Pojďme tedy k historii, jak vlastně EduRoam začal. Jak už jsem říkal, u projektů podobného druhu, které nemají slavnostní vykopnutí nebo položení základního kamene nebo podobné záležitosti, tak tady šlo spíše o určité uspořádání myšlenek a nápadů, které vyústily v roce 2002 v proposal, který poslal Klaas Wierenga ostatním členům skupiny a na základě toho byl vlastně připraven první koncept mobility pro sdílení konektivity pro uživatele v různých organizacích. Toto bylo tedy na světové úrovni, to znamená, pokud bychom se odkazovali jako zahájení EduRoamu na rok 2002, můžeme směle tvrdit, že je to právě 15 let. O rok později podobný proces už proběhl i na naší úrovni. Díky tomu, že máme naštěstí kolegy, kteří si drží dlouhodobé archivy pošty, tak tady kolega Tomášek našel e-mail, který se týká prvního úspěchu v nasazení EduRoamu v České republice, kde kromě jiného nahoře vidíme v adresní řádce kolegy, kteří se dosud této oblasti věnují. A co se mi nejvíce líbí, je ta dolní věta, kde cituji: sice se mi podařilo to nakonfigurovat, ovšem příliš nechápu, jak to funguje, což se snad časem podá. Vzhledem k tomu, že kolega Tomášek do současné doby s EduRoamem pracuje a EduRoam na naší národní úrovni dotáhl tam, kde EduRoam teď je, tak bych řekl, že věc chápe velmi dobře a opravdu se mu to podařilo. V roce 2004 došlo prvním
k prvním testům na, s Edurumem už jako takovým, to znamená po administrativní stránce jsme připravili návrh Edurum, první Edurum politiky, propojili jsme se technicky s evropskými Doppler rádiusy a oficiálně jsme začali vysílat na CESnetu SSID Edurum. Následovalo připojení prvních tří členů, což bylo FEL ČVUT, Technická univerzita Liberec a Univerzita Jana Evangelisty Purkyně. O rok později už byl připraven rozsáhlejší pilotní provoz, kterého se zúčastnilo celkem 8 institucí. V závorkách máte i jména konkrétních administrátorů nebo síťařů, kteří na tomto pilotním provozu participovali. Mnohé z nich jsem potkal dnes tady u našeho stánku Eduroamu, takže opět se jedná o dlouhodobou záležitost a ti lidé se věci dále Eduroamu věnují a rozvíjejí ho. Pilotní provoz byl úspěšný, poté Edurum přešel do provozního režimu, takže na konci roku 2005 už jsme měli 13 realmů ve 13 lokalitách a tady už vidíte tabulku dalšího růstu, kdy zhruba od toho roku 2005 se dal Edurum považovat v celku za použitelnou službu až do toho provozního režimu, ve kterém běží dnes, kdy služba je velmi dobře dostupná a pokud o Edurumu někde slyšíme, tak spíše ve formě, že nám něco někde nefunguje, což je velký rozdíl oproti roku 2005, kdy jsem se s tím potkal já jako řadový uživatel a pamatuju si v té době, jak se kolegové vraceli z různých zahraničních cest s rozzářenýma očima a říkali, ano, tady v této instituci nám Edurum fungoval. Tak, co se týká využívání Edurumu nebo posouzení jeho využívání, asi nejlepší měřítko je počet migrujících uživatelů, což jsou uživatelé, kteří jsou ověřováni mimo domovskou organizaci, kdy v roce 2017 jsme maximum měli 43 tisíc uživatelů za den. Jak vidíte na tom grafu, je tam cyklický charakter, který jasně spadá do prázdnin zimních a letních, takže je vidět, že majoritní skupinu uživatelů tvoří studenti. Co se týká současnosti, vidíte mapku používání Edurumu v České republice, to znamená místa, kde Edurum je k dispozici. Jasně jsou patrná univerzitní města, povětšinou krajská, kde jsou jednak univerzity, jednak další instituce, případně středoškolské, pak jsou tam různě rozmístěná jednotlivá místa, což můžou být pobočky Akademie věd, střední školy v některých institucích a pak je tam dobře patrný kraj Jihlava, kraj Vysočina, pardon, kde vidíte pokrytí na veřejných místech, které tento kraj poskytuje. Celkem tedy v roce 2017 máme pokryto 825 lokalit. Tuto mapku jste dnes dopoledne viděli, je to jenom přehledová mapka světa, kde všude je Edurum k dispozici. Samozřejmě nelze to chápat tak, že kde je zeleno, tam Edurum funguje. Je to přesně jako na mapě České republiky, to znamená zelená barva v dané zemi, znamená, že daná zem má fungujícího operátora Edurumu a že jsou tam akademické instituce, které Edurum používají. Co máme dál nového? Spolupracujeme s ČD Telematikou od roku 2015. Smyslem této spolupráce je pokrytí nebo poskytnutí Edurumu na některých nádražích. V současnosti je pokrytí k dispozici v Praze, v Pardubicích, ve Zlíně, v Hradci Králové a v Ústí nad Labem. V průměru obsluhujeme 400 uživatelů denně v tomto segmentu sítě. A pokud vás zajímají konkrétní čísla, navštivte náš stánek Edurumu tady v přísálí, uvidíte tam CESnetron. Další věc, kterou nabízíme jako novinku od loňského roku, je to Edurum AP, což je v podstatě plug and play Edurum. Je to zařízení orientované na
různá výjezdní zasedání a podobné akce, kde uživatelé vybaveni EduRoamými konty chtějí využívat EduRoamí připojení, ale daná lokalita ho nemá, tak v takovém případě lze použít tyto access pointy, které jsou nakonfigurovány tak, že stačí jim poskytnout jenom konektivitu a připojí se do infrastruktury CESnet a ověřují uživatele standardně jako jakákoliv jiná infrastruktura. Máme k dispozici dvě velikosti, ta větší je určená pro nějaké místní použití, řekněme pro desítku uživatelů aktivních, ta menší krabička lze použít i v terénu, to znamená po doplnění napáječem třeba z baterie a LTE modemem může pokrýt, řekněme, party v parku nebo nějakou podobnou venkovní outdoorovou akci, která jako bonus chce přinést připojení EduRoamu pro uživatele, kteří se akce zúčastní. V další oblasti, kde počítáme rozvoj, tak rozvoj pokrytí, tak jsou to střední školy. Tam spoléháme hodně na výsledky projektu rozvojového programu IROP, kde EduRoam je předepsán jako součást školní infrastruktury. Zde spolupracujeme s kraji a pro nás optimální řešení je vytvoření krajského serveru Radius, který potom centrálně spravuje jednotlivé Radius servery v těch podřízených institucích. Je tam tedy přidaná další vrstva v té stromové infrastruktuře. Máme k tomu připravené návody, ověřené konfigurace a podobně. Všechno najdete na uvedeném URL. Zmiňoval jsem tedy podporu pro toto krajské řešení, ale nabízíme informace nebo podporu v dalších oblastech, to znamená, dali jsme k dispozici seznam firem, které mají zkušenosti s implementací EduRoamu v jednotlivých organizacích a jsou ochotny to za úplatu případně provést dalším novým členům, kteří uvažují o zprovoznění EduRoamu. Pro ty uživatele nebo pro ty členy federace, kteří nechtějí investovat čas a úsilí do udržování instalace FreeRadius serveru, tak nabízíme tuto službu jako dálkově udržovanou instalaci FreeRadius CESnetem a pak máme sadu návodů na připojování na stránkách eduroam.cz. K dispozici je též Ansible role pro automatickou instalaci. Ve všech případech využijte kontakt info EduRoam pro získání dalších informací. Poslední slide se týká síťové identity. Kromě síťová identita je oddělení CESnetu, které se stará o služby, které souvisejí s identifikací uživatelů a s jejich autentizací do služeb. Kromě už zmíněného operátora federace EduRoam provádíme stejnou roli i jako operátor federace EduID. Provozujeme tedy národní infrastruktury těchto federací, podporujeme členy při zapojení do federace i při samotném provozu a tyto federativní struktury napojujeme na mezinárodní federativní struktury. Další oblastí, kterou poskytujeme našim členům, tak jsou PKI služby, kde poskytujeme různé druhy certifikátů, osobní, serverové, podpisové, a to jak od vlastních certifikačních autorit, tak od nezávislé důvěryhodné autority v rámci programu Trusted Certificate Service od DigiCertu. Poskytujeme také další podpůrné služby jako časové značky, případně připravení vlastní certifikační autority na míru dané organizaci podle potřeb, které pro daný účel organizace vyžaduje. Poslední větší oblastí je vývoj a provoz systému Perun, což je systém pro správu identit a přístupů. Jde o open source vyvíjený ve spolupráci CESnetu a Masarykovy univerzity. Primárně ho provozujeme jako službu pro národní i mezinárodní projekty, ale systém lze použít i jako lokální systém pro nasazení, pro řízení identit v rámci libovolné organizace. O tom to se dozvíte v další prezentaci, konkrétně na VŠUP. Tak, to je vše.